Obnovitelné zdroje jsou energií budoucnosti. Vstupte do ní společně s námi. Tak jako pan Petr z Kamenného újezdu u Českých Budějovic. Fotovoltaiku mi v EUNu nabídli, když jsem k ním přecházel od konkurence, to znamená od původního dodavatele. A protože doma máme fakt vysokou spotřebu elektriky, tak jsem o ní začal uvažovat. Fotovoltaická elektrárna je investicí, která se vám může vrátit už za 7 let. Se státní dotací navíc ušetříte až polovinu nákladů. Nejdřív k nám přijel technik, aby si to tady prohlédl a za pár dní jsme od EONu dostali finální nabídku. Museli jsme vyřešit, jak to celé zaplatit. Přes EON jsme se naštěstí dostali k půjčce od ČSOB, která nám pokryla polovinu ceny. Splatili jsme ji hned, jak jsme získali peníze z dotace. U zákazníka jsme instalovali fotovoltaiku s fyzickou i virtuální baterií o celkovém výkonu 5,4 kW. Toto řešení dokáže pokrýt veškerou spotřebu energie domu. S fotovoltaikou jsem opravdu moc spokojen. Manželka s tím zpočátku měla trochu problémy. Bylo třeba přenastavit fungování domácnosti podle počasí. Když svítí sluníčko, tak vyrábíme opravdu hodně elektřiny. A je nejlepší ji i hned spotřebovat. Takže třeba praní a sušení prádla už plánujeme podle počasí, abychom co nejvíc ušetřili. Vykročte i vy k úspornější a šetrnější budoucnosti.